Jakuba Savadogo je africký farmář, který se 30 let svého života v Burkině Faso snaží zastavit poušť. Jeho jediným nástrojem je rýč a pevné přesvědčení, že vše lze změnit k lepšímu. Po celou dobu používá prastarou techniku, jak za pomoci výsadby stromů ochránit půdu a zabránit rozšiřování pouští. Jeho podivuhodného příběhu si naposledy všiml server Brightside. V 80. letech zasáhla oblast afrického sahelu těžká sucha. Zničila téměř vše zelené. Výskyt dešťů se snížil o 80%, což vedlo k tomu, že se začala prudce rozšiřovat poušť. Většina lidí proto z oblasti odešla za jinou obživou. Jakuba ale zůstal. Jakuba byl negramotný, naštěstí si tedy nemohl přečíst tvrzení některých vědců o tom, že rozšiřování pouští nelze zastavit. Jelikož neměl žádné moderní nástroje, začal používat starý africký zemědělský postup známý jako zaj. Hloubil malé jámy, naplnil je kompostem a do nich zasazoval semena Během sezóny dešťů rostliny zaléval tak, aby si dokázali udržet vlhkost a živiny během období sucha. Jeho experiment má překvapivě dobré výsledky. Kvalita půdy se zlepšuje a postup pouště se podařilo zastavit. Vedle prosa a či roku začal Jakuba vysazovat také stromy, které vrhaly stín a pomohly srovnat hladinu podzemních vod. Během 20 let se mu podařilo přeměnit vyschlou zemi ve 30 akrový les z 62 živočichů. Jakuba sám má větší podíl na záchraně Půdy než většina vědců, kteří se tomuto problému věnují. Díky jeho technice se podařilo obdělat desítky tisíc hektarů dříve neproduktivní půdy, přiznal pro server Afrika Quora expert na dezertifikaci Chris Ray. V roce 2010 natočili filmaři o Jakubovi dokumentární film s názvem Muž, který zastavil poušť. Jeho zisky šly na obnovu místních lesů a tréninkový program pro zemědělce, kteří si chtějí osvojit Jakubovu techniku. Prostá metoda zají se nyní používá v celém regionu. Pomáhá bránit rozšiřování pouští, zajišťuje zemědělcům základní jídlo a pomáhá jim se adaptovat na klimatickou změnu. Český rozhlas plus. Když chcete vědět víc. Dnešní vydání Světa ve 20 minutách připravil Dušan Radovanovič. Plné znění pořadu najdete na internetových stránkách plus rozhlas.cz. Příjemný poslech dalších pořadů Českého rozhlasu plus vám přejí Michal Rosipal a Hanka Schánilová.